Takže ahojte lidi, já vás vítám u svého prvního videa. Neviděla jsem, co mám točit, ale znám spoustu jiných youtuberů, kteří začínali Minecraftem, The Sims, malováním a písničkama a takové věci. A mě napadlo, že bych udělala to, co my holky myslíme, že kluky přitahuje nejvíc. Znám spoustu youtuberů, TV Twix, Johnny Valda, Vivi Šmivy, Gogo, Smusa, Vaner, je jich hodně. No, tak jsem si vybrala, že bych udělala video nějaké trochu pro holky, ne pro kluky, ale pro holky. Takže první otázka. Co kluky přitahuje na holkách? Zadek, prsa. To napadne každou holku. A není to kvůli tomu, že že kluci nemají prostě dost se nabažit z toho, na co mají šahat a takové. Prostě si připadají před kámošema drsňáci, jeho holka má velké kozy, prdel, pevnou. No, takže to by byla první. Druhá. Říkáte nám, jak nás milujete, že se nemalujeme, ale otočíte se za každou druhou, která si na ten ksich napadla asi tunu make-upu. A potom další. Chcete s náma chodit jenom kvůli tomu, abyste se vytahovali před kámošema. Řeknete, kolikrát se nás přefikli a kolikrát už jste jebali a takové. Jenže kámoši, nebo spíš holka, přijme to, jak ji milujete, ne to, jestli jste ji už přefikli nebo ne. No a potom ještě, když máte Valentína, tak holka si na vás vzpomene, ale vy na holku ne. Takže holky, taky nedělejte to, co dělají kluci. Dělejte přesně pravý opak, co děláte na Valentína. Dělejte jim na schvály, otravujte je a až to budou vědět, tak jim potom prostě dojde, že si vás mají víc všímat a vážit. A potom další, nezávisí na tom, jestli jste pána nebo ne. Záleží na tom, jestli vás kluk miluje. Když ve 14 třeba pícháte až do 16, tak to prostě nemá smysl. Prostě nevíte, co to je. Ve 14 bolí to. V 16 už to prostě necítíte. Nechápu to. Holky ze sebe dělají machry, že je prostě kluci přefikli, že jim prstili a takové. Ale to nesejde na tom. Sejde na tom, jaké máte kámošky, jestli jsou stejné nebo vy, jako vy. No a to by bylo asi pro dnešek všechno. Mně se líbilo, že jste si mě schlídli, jestli to někdo sleduje. A nevím, uvidíme, jak to dopadne s prvním videem. Tak uvidíme. A zatím čau.